Dneska tu máme další speciální epizodu, protože slavíme takový jubileum. Čau, lidi, i je to přesně tak. Už tu máme 30. díl Ask Aty. Sakra, to je dílů. A protože se snažím vždycky dělat každý 10. díl něčím nevšední, u 20. dílu jsem na vaše otázky odpovídal zcela seriózně a u 10. dílu... tam jsem byl vůbec rád, že nějaký 10. díl je. No a proto ani tentokrát to nebude jinak. Pro tenhle ten díl jsem se rozhodl v Ask Aty udělat takovou trošičku změnu. Nebudu v něm odpovídat na vaše zcela naprosto dokonalý otázky, ale pod tenhle ten status, který jsem si hodil k sobě na Facebook, jste mi mohli psát všechny možné vaše odpovědi, které vás napadají. Pro tenhle ten díl jsem vybral pár vašich zajímavých odpovědí a v tomhle tom díle se budu snažit vymýšlet otázky právě na tyhle ty odpovědi. Takže tohle to bude vlastně takovej převrácený Ask Aty. Jo, je to takový celý padlý na hlavu. No nic, jdem na to! Protože před nedávnem pár dílů Ask Aty zpátky jsem nařknul dvě český města, protože jsem o nich neřekl něco, no jak to říct, no nevyjádřil jsem se k ním úplně hezky. Máš radši Hradec nebo Pardubice? To je jako kdybyste se mě ptali, máš radši Rakovinu nebo Mrtvici? Tak snad se mi podaří v tomhletom díle nikoho nenaštvat. Co je lepší město? Hradec nebo Pardubice? Rozhodně je lepší Hradec než Pardubice. Ne, to je blbá otázka, to je moc jednoduchý. Co třeba... který město je lepší na podpal? Rozhodně je lepší Hradec než Pardubice. A... jaká je Atyho nejtrapnější hláška? Já do p***a nemám auto! Která známá osobnost nejlépe vystihuje náturu českého národa? Zeman. No, když se nad tím zamyslíte... kde nejraději vykonáváš potřebu? Nejradši v posteli. Ale no tak, Sárinko. Co by si nikdy nechtěla zažít? No nevím, ale vyzkoušet se má všechno. Tahle ta odpověď se mi líbí. Je taková, jak to říct, tvárná. Tak třeba, chceš mi věnovat všechny svoje peníze? No nevím, ale vyzkoušet se má všechno. Nebo, co by si řekla na to, kdyby chtěl, aby si spolikal... ale to je jedno, radši toho nechme. Jdeme dál. Jak máš velkou nudli? If you know what I mean. Nikdy jsem neviděl nic tak velkýho, dokud jsem nechcel vedle Atyho. Okej, okay. Ale je to fakt. Každý vedle mě si připadá velký. Co řekl Danny Andymu těsně předtím, než spolu začali natáčet jejich silvestrovské video? Můžeme to zkusit, mám tu zapalovač. Okej, tyhle ty narážky začínají být trošku trapný. Chceš se podívat na nějaké stejkovo video? Ne, díky, na WC už jsem byl. Promiň, stejku. Promiň. Když jsi si uvědomil, že děláš největší chybu svýho života? Když jsem čural na dámských WC. Ne, to opravdu nechcete zažít. Jsem si vždycky myslel, že ženský tam vyrábí slaninu. Jaké je to úplně největší moudro celého světa? Já chci na wafle teplej banán. Měří si někdy svoji chloubu jedině v létě. Teď je na to moc zima. Co se stane, když usneš u počítače? Nebo takhle to taky vypadá, když se s váma snaží komunikovat cizí civilizace? To je v tom lepším případě. No a nebo nějaký negramotný hovado? To je v tom horším případě. Práskneš na youtubery nějaký tajemství? Já mám v rukavicích marihuanu a Martin Rota má v berlích crack. Martine, ví o nás! Ale já nemůžu být v klidu, jak mám být v klidu? Postaráš se o to? Super. Dominika Amvalůchová. Máš to? Jo, super. Jaké maso máš nejraději? Preferuju jedině teplý jednorožce. Ale no tak, Adel. Každý přece ví, že jednorožčí maso je lepší za syrova, než to pohřejvaný. A? Co se přesně stalo? No, nejhorší potom bylo vytírat tu krev. Zbytek byl v pohodě. Jo, kdyby se náhodou nechytal, tak mluvím o tom, jak mě Metkio zbyla a jak jsem měl to krvavý oko. Jo. Tak a tohle to byla poslední otázka dnešního speciálního dílu Ask Aty. A protože od dalšího dílu bude Ask Aty ve své klasické podobě, tak dolů do komentářů mi můžete psát svoje naprosto úžasný, dokonalý a nepřekonatelný otázky. Taky se nezapomeňte kouknout na můj Facebook, Twitter nebo Instagram. Odkazy jsou dole v popise videa. Já jsem Aty a tohle byla další Aty Show.